Tam eu comecei a assistir a Willy como Psycho da Zamara Isa. Os ali com a crew. Když jsme s klukama konstatovali, že mít Kamilovo fyzičku a sílu v nohách a naše umění na plynu, byla by vražená kombinace. Výborně jezdit, ale chytrý kluka. One hand stopy by Kamil. Ta jeho rovnováha, balans a stabilita je neskutečná. A hop! Wow, nádherný!